Jak vidíte, je 27.11. Právě napadl sníh, pro některé dobré, pro některé špatně. Na rozdíl špatně pro automobily. Hlavně pro řidiče, uklouzané cesty. Je to tak. Jasné. Hlavně pro ty pošuky, co nemají rádi sníh. Co jsem já a tady kámoš. Zeptali jsme se pár lidí, jak to vypadá na silnici. Víš, Péťo? Jo. Tak co nám řeknete ke sněhu? Tož, je to hodně uklouzané. Tam jsem je po cestě, hodil jsem smíka, zajel jsem tam nějakou babku, okus dal na přechodu, jakousi starého šílence, nevím, kdo to byl, prostě strašně uklouzané. Tam led, tam sníh a tam je dokonce i břečka, no. Tož na letních gumách se tady nedá jezdit, no. Tož to je všechno. Čus.